Sakra, proč to nejede? Asi jsme dojeli, no. Tak zařadíme. Tak, bezva. Tak jo. Hele, je tady nějaká vesnice. Pojďme se na motor. Zřejmě stávkuje. Nechám ho vychladit. Budu se tam radši podívat. Tak, já jsem opal. Tak jo. Patrně. Vypadá to, že tady měl ještě Vánoce. Sakra. Patrně. Opatrně kolem těch zvířat, aby mě nic neudělal. Tak jo. Tak jo. Sakra. To vypadá strašně. Loď tam je nějaká. Ale do pytle. Fuj. Tady jsou všude hlavy. Fuj, zombie. To tady museli zřejmě napadnout. Musím si tady dávat pozor. Fuj, všude je tady krev. Musel zabít všechny vesničany. Ty vado. To musel být drsný. Ach jo. Udáci lidi. Už se tady nemám porozlídnout. Ještě tak. Mám strašně málo munice. A vypadá to, že ta krv jde zevnitř. Zkusím to otevřít. Fuj. Kam to vede? Fuj. Tady ho museli sežrat. Nějaká bedna. Se o ní mrknem. Hele. Vesta. Se bude hodit. Jo, a náboj do brokovnice, to je ještě lepší. Tak jo, nasadíme to. Tak a je to. Asi se napiju. Tak jo, dobře. Jdeme dál. Sakra, zombíci! Do pytle, rychle! Co to? Vojenská lopata! Rychle, musím se někde schovat! Rychle sem! Rychle zavřít! Chce to nějak zabarikádovat! Teď ale nemám čas! Schovám se! Tady! Nevidím na ně! Sakra! Vypadá to tady nějaký mlín! Musím se tam ještě podívat! Sakra, zombí! Kde je chyběl? Vypadá to, že za chvíli bude noc. Já jsem to přesal dlouho. Hele, nějaký hledací pánek. Možná bychom to mohl nahodit. Tak. Ne. Ten mi nepojede. No, vypadá to tady s ním zle. Hele. Tak jo. Budu se tam ještě podívat, jestli tam stále jsou. A vypadaly to, že jsou tam zavřený. Tak asi tam byly, no. Pořád tam jsou, ale nedívej se. Co je za mě stát někdo jiný nebo něco. Rychle tudy. Tak. Tady něco je. Věřá. Vypadá to na nějaký přístavní to. Loď. Vezva. Ale vypadá to, že jí spadla plachta. Ta asi už nepojede. No, up. No jo, spadlo to tady celý. Že se tady můžu mrknout. Nic tady nebude. No, plachta ale slovně spadla. Radši už půjdu pryč. Musím se podívat k lodi. Opatrně. Tady hlavně opatrně. Musím si dávat bacha na vodu, to především, a bacha na lovce. Jaké to s nima, mám asi špatné vzpomínky. Tamhle loď, bezva. Tak jo, rychle. Tak, je to tady. Budeme se zamrknout, zkusím tě nahodit. Sakra, nejde to. Zkus jet. Ne. Ještě zkontroluji motor.
Nesmí být přehřátej. Protože jestli bude přehřátej, tak je to v pytli. Sakra. Vypadá to, že přehřátej. Chtěl bych se na ně podívat, ale nemůžu. Nebudu riskovat, že spadnu do vody. Ach jo. A nemůžu ani riskovat, že mě tu v noci přepadnou zombíci. Sakra. A já tu loď ale nechci tady nechat. Za chvíličku bude zase schopná plavby. On tady postal, on tady vlastně všechno. Ach jo. Někam se vydám, půjdu sehnat něco. Stejně budu potřebovat nějaké jídlo. V cítle vesnici by se moc dlouho nezdržel. Vypadá to, že tam bude hodně zombíků a to nechci vidět večer. Sakra, ale kudy se dostanu pryč? Půjdu asi tudy. Pacha, to jsou ty radioaktivní zvířata. No tak jo, tak doufám, že z někoho dojdu. Jo, já už nemůžu. Strašně ty zvířata pořád za mnou chodí. Ha? Vypadá to jako nějaký zákop. Tady nějaký zákop. Hele. Vypadá to, že se tady nějak muselo střílet. Tam je? Jaký auto? Může to, může v něm být nějaký zbraně, nějaký prostě výzbroj, prostě může tam být cokoliv. Ježiši. Ještě se tady mrknu, jestli tady něco není. Ne, není. To tady prázdný. Ale půjdu se tam rozhodně... Někdo tam je. Do pytle. Někdo tam je. Vypadá to na vojáka. Sakra. Vezmu to také z druhé strany. Já vezmu to od řidiče. Sakra, je tam, vidím. Tak jo, opatrně. Co o to pojede? Jo, je tam. Sakra, jak to udělám? Můžu ho hned zabít, nebo ho můžu nechat jít, ale nevím. Musím se rozhodnout. Už je můj. Možná mi neviděl. Protože tohle pojede. Tak jo. Opatrně. Hlavně opatrně. Hlavně opatrně. Ruce vzhůru nebo střelím!